Ber je. Larva, plnej! Pojď! Larva a plnej, pojď! Počkej, já si sundám boty. Ty nemůžeš tak ostrý, jak se převrátí, man. Dobrý, kormit mi vůz, Hej. A.K.A. Máme slabý koně. To se těžký. Jeden dopředu, ano. Dáme to modrý za tím. Oni jsou dva šlapové, jak je to, vole. Jsou lehký, že jo? Podívej na náš ponor, ale ty vole. Tady nabíráme vodu, vole, vzadu. Ponor šest nohou, ty vole.